A jak se ty podíváš, abys viděl, odkud se ty vlny berou, a jak se ty koukneš, jak se ty podíváš, a jak se ty podíváš, abys viděl, odkud ty vlny přichází, odkud ty vlny přicházejí. Ty vidíš gigantický vodní vír, ty vidíš gigantický vír točit se neúnavně v tom středu toho zálivu. Spin, točit se, rotovat, jo. Kyra Leslie, neúnavně, vytrvalé, energické, prostě neúnavně. Bay, záliv, zátoka. Hele, schválně zkusíme to. Myslím, že to prostě nepůjde tady, samozřejmě. To kouzlo nefunguje tady, jasně. Ten voral nepoletí skrz víra, ani to neslyšej, že jo. To hraní na tu flét. Ten orel není blbý, aby se vrhal do nějakého víru, že jo. Stejně to ani neslyšej. Už mě to tady nějak vzcuslo skrz ten vír. To ty orlové nemůžou slyšet. Jaký pískání na tu flét. Stejně. Kdyby to slyšeli do toho víru, přece nevletěj. You manage to clamber onto the soft, rotting deck of the wrecked ship. When you hear a loud splittering noise and one of the ship's masts crashes down into the middle of the group, you manage to clamber onto the soft, rotting deck of the wrecked ship. When you hear a loud splittering noise and one of the ship's masts crashes down into the middle of the group, takže ty zvládáš se vyšplhat, vylíst, vy zvládáte, klambr, to se vyšplhat, vysápat, vyšplhat, vyškrábat, klambr, vyšplhat, vydrápat se, takže vy zvládáte vyšplhat, vydrápat se na tu měkkou, hnící palubu té ztroskotané lodi, deck, jo, paluba. Takže vy zvládáte vyšplhat, vydrápat se na tu měkkou, hnící palubu té ztroskotané lodi. Když uslyšíte hlasitý praskající, tříštící se nebo trhající splinter. Roztříštit se, rozbít, rozštěpit. Když uslyšíte hlasitý, roztříšťující se, rozštěpující se zvuk a jeden z těch lodních asi stožáru nebo co má stěžen, jo, to jsem měl na mysli, stěžen, rádio má vysílací stožár, vysílač, stěžen a jeden z těch lodních stěžňů se řítí dolů doprostřed té skupiny. Takže vy zvládáte vyšplhat, vydrápat se na tu měkkou hnící palubu té ztroskotané lodi. Když vy slyšíte hlasitý tříštící se zvuk, hlasitý roztřišťující se zvuk, hlasitý třištící se zvuk a jeden z těch lodních stěžňů se řítí dolů do prostřed té skupiny. 16 nám to ubralo. Ale dopomněte ty hajzlíci. The magic disc cannot be used here. Ten magický disc nemůže být použit tady. Si tam dělají za mě srandu, ne? Jsem myslel, že tady hezky se zalítá na tom disku. Abych nemusel tam plavat v té vodě mezi těma vrakama. Ach jo.
Jdu na vás, krkeňáci. Tak, hoď na ně bok, proti tomu jsou bezbraní. Už 40 jim to ubralo. Já utočím. Octopus. Ale do prdele, to nejsou krakeni, to jsou chobotnice, to prdele. Ty mají snad kolem tisíce životů každá. To si zhrňovali prdele ze mě. Takže chobotnice. 34 mi ubral ten octopus. Chobotnice. To prdele. Já si myslel, že to jsou krakeni. No. To tornádo, jestli jsou taky proti tomu tornádu bez zbraní. Ty chobotnice. Ty na nás sešly zbroj, brnění, ochrana 3. Proti tomu nejsou bez zbraní. Proti tornádu. Ty antimagie na nás. Ty mi vyleč to. Mráčení. Už samozřejmě bych to mohl zkusit já svým, komu znám se vylečit z toho omráčení, ale... A to taky by nemus, to by to taky nemuselo vyjít. Teď mám 100% účinnost. Ty trasriku. Hoď na ně ten bok prostě. Počkej, víš toho silku? Ty doplň Trasrikovi. Doplň Trasrikovi manu. A na to risknu, já se zkusím sám z toho omráčení dostat. Jo, to blok, ten kouzlo blok na ně platí, fakt. Já jsem se z toho dostal, z toho omráčení. Tyhle, kolik mají u těch útoků? 4 snad. 1, 2, 3, 4. Ty magie se slova sapí na nás. Griban útočí. To útočí. Jen mu dej torbu. Tomu chobotničákovi. Tak, teď já můžu útočit, tak útočím. Mám rozpis těch kouzel tady. Ten cesu v půdu 32 a 64. Životu by jim to mělo ubrat. Musím, jestli jsou proti tomu bezbranný. Bezbranný landslide. Cestu v půdy na ně hodím. Jestli si dobře vzpomínám, kde proti tomu měl být bezbranný. Tak silku ty útoč taky. Satín.
Snad asi mám zbroj, brnění, ochrana 3, antimagie 3. Ještě na nás sešly ty zbraně, síla 3. Jo, jsou bezbraní proti těmu sesovu půdy. 100 životů jim to bylo dobře. Vykryl jsem to, ale jenom 8 životů naštěstí mi ubral. Vykrývám ten útok a chobotničák minul. Satínce síla to kouzlo. Griban. Tork. Satín to úspěšně seslal, to kouzlo vidím. Tak Satín dáš spěch na Torg. A ty na ně dáš ten cestu v půdy. Landslide. Land je jako země, pevnina. Zem slide, klouznout. Land. Zem, půda. Zem, země, pevnina, protože zem, půda. Země, půdy, skluz. Land, slide. Cestu v půdy. Tentokrát 122 jim to ubral, dobře. Octopus. Octopus, chobotnice. Chobotnice. Chobotnice, octopus, jasný. Já zkusím se za chobotnice. Chobotnice na Wikipedii, chobotnice. Zkusím tady octopus. Octopus, octopus. Chobotnice pobřežní. Video s chobotnicí. Na ukázku. To je nějaká maskovaná chobotnice. Tady je nějaký obrázek chobotnice. Tak, to by stačilo na ukázku. Ohledně chobotnic. Mají různý druhy těch chobotnic tady, no. Ještě tento obrázek zkoukneme. Tady ještě nějaká chobotnice. Chobotničelák, no. Chobotnice tady je na obrázku nakreslená. Tady nějaká obří chobotnice, jak žere loď.